Nacházíme se v Centru biologické ochrany v Těchoníně, jehož hlavní součástí je specializovaná infekční nemocnice. V tomto týdnu, v tomto areálu proběhlo cvičení, jehož hlavním cílem je prověřit připravenost k uvedení specializované infekční nemocnice do plného provozu a udržitelnost po určitou dobu. Cvičení se účastní okolo 120 příslušníků sekce podpory, převážně agentury vojenského zdravotnictví, za spolupráce s příslušníky vojenské policie Olomouc a příslušníků ústřední vojenské nemocnice Praha. Nedílnou součástí jsou taky příslušníci chemického vojska z Liberce. Probíhá zde aktivační cvičení s cílem procvičit činnosti spojené s péčí o pacienta s vysoce nakažlivou nemocí typu Ebola. Nyní se nacházíme na jednotce intenzivní péče, kde leží pacient nakažený virem Eboly, je ve vážném stavu a náš zdravotnický personál, který pracuje v ochranných pomůckách, poskytuje zdravotní péči, zajišťuje měření životních funkcí pacienta, podávání nezbytných léků, infuzí a dalších procedur.